Volaj, jak tady stojí aparát, to z něj. Kdo střílí? Já nechtěl střílet, sorry. Mě to střílí na touchpadu do prdele. Ty hraješ na touchpadu. Nehraju na touchpadu, jenomže mi to občas střílí. Jakože zmačme se to, že jo. Tak si vypni touchpad. A jaka ty? No jenomže ono to na Windows 10 a Windows 8 nejde, že jo. Teďka to nejde, no, bohužel vypíná ten touchpad. Ahoj Katýsku. Ahoj. Moc tě nejslyšet. My teďka všichni hrajeme No More Room in Hell. Pejtě tvé. Do prdele. Já pak s tebou budem hrát louko někdo. Hej ty vole, jak tady stojíš? Tady stojíš normálně úplně jak retard, čumte na něj. Tak jak si to rozeberu? Pojď, pojď. No tak lol, mačeta lítá. No to mě... takový mim. Jsem trošku zalagoval. Takový mim. Zkusím skrčit, vole. Já nemám ani pěstí, vole. Nemáš, když máš dlaně. Rrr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 r
Dej mě toho už vyrata někdo. Au, ty píču ten. Tady jsou taky, tady jsou taky. Kurva. Hele, jajdo, neměním se teďka náhodou. Jajdo, krvácíš. No. No a co jako? Nemáš kvůli sebe žilky, že ne? Co mám udělat? Já ti dám obvazy, vydrž. Dělej, kde jsem? Tady jsou nějaké obvazy. Tady, tebe to, dáte to poskovit domů. Já potřebuji obvaz, doprve, mám. Jak to dropnu? Jak to mám použít ty obvazy? Kde obvaz? Tady! Já to, vem si ho do ruky a klikni hledem tlačítkem myši. Andrewe, přestaň si s nima hrát. Jo, píči. Pojďte jí ve sedu dolů. Doši. Mám se o tebe postarat? A pak si mě pozbírejte. Kde jsi? Tam se tím zahrát toho. A kde je ten? Kde je Andrew? Já jsem měl žíle. Ty se zastřelil. Ne. Kdo? Tady je Andrew. Jo, počkej, kdo? To byl Andrew? Jo. Já vám něco řeknu, až budu mít Gilly. Tak vám to neřeknu. No tam má taky někdo je. Kde? Tady u mě. Já to musím brát na dálku, já prostě... Matě to, jaký mám život? Zelený furt? Zelený. Jde, jak to vyhrajem. Za chvíličku se respavne. Hlavně nebo. Jo, to jsou zombi. Ty vole, a to mi nemohl někdo říct, že jsou tady zombíci. Já myslím, že jsou to naši dobíči. Kdo by to byl řek, aspoň vždycky řek, že když to, že to bude chlap, který má trošku odkryl, že to zombík. No jasně, jak tomu s touhletou grafikou pozvem, my jsme tady v podstatě všichni odkryli. Takže jsme poslední tři. Já jsem odkryl, protože jsem zabiják zombí. Ale já jdeme šel, jdeme se podívat. Jak se mám stát zabijákem? Ne! Ty vole, já nemám náboje, ty nejsem. Ty vole, proč mi nikdo nepomohl, kde tady? Já nemám náboje, ty nejsem skloně. Ty se ho sundal, vole, toho se vole, kuro, máš ještě 70 HPček. Poběžte za mnou. Ty jsi křivej. Drž hubu! Andrew je sklapí. This is it, my last load. Kudy? Ty vole ne, neříkej, že jenom já a Mačete už je. Ne. Mačeta je tam drtí sekirou, vole. Hej se, blasky, sebrali jste tu beretu po mně. Ještě, já jsem sebral pistolu po mně, nevím po mně. Hele, tady je legárna, pojďte sem. Ty pičo, čím mě mají zvuky? Nevím. Ty vole, kuro, ty jsi tak vysvěděl. Sklapni, to byla jedna rána, kterou jsem netrefil. I've got no loads left. Tak kudy? Máš 81 životů. Jo, protože mě kudo střelil. Ne! Ty, co to kecáš, ty? Korocko, vole. Hej, musíš ho rád, ne? Máš 55, bro. Raven, ty vole, nechtěl bych. Tam vole, obklíčený zombie. Nevím, kámo, to nasere. Hej, ale budem nějakým z brunch shopu, vole. Z grunch shopu. Grunch shopu, vole. Kam jsi šel? Tady, grunch shop, ok, už tam letím. Dělej, Raven, zapě všechno. Na, vem si to, to jsem. Hej, do piči, jak to je, já se vezmu. Víš, že vás nechám chcípnout a vyžeru si tady ty zbraně sám. Ty vole, kuro. Ty vole, přestaň mě. Ty bys potřeboval auto aim. Tobě stačí jen ta sekira. Ty já vím, no. Vydržte? Ne, to nechci. Jsi fajný. Každopádně vyhazím tady půl tuny nábojů, tak kdo chcete, tak si je pozbírejte. Já už se chci resnout. Jak dlouho se dostaneš? Stej se za chvíličku, musíme se dostat dál, teď tady. Pojďte, jdeme, ať už se můžou lesnout. Tady vemte ty náboje zbylý, tady vemte všechny náboje, co se můžou hodit. Že jo, pozbějte, co se dá. Tak jo. Obvazí už. Jsou ještě někde nějaký náboje? Tady, u nás. Jo, tady u nás. A tady ještě. Tak krát, už zase. Andrewe? No. Ale nic.
Hej, tak se nám, kudo nám, bož, vyleči se. Kde to je? A jak se to používá? Chyť vám to do ruky. No? Musíš si dělat místo v inventáři. Kde je za váma zombie? Jo, už jdu ne. Kdo pak já? Ahoj. Čus. Ježiš, to je vůj. Do něj, kuro zombíku! Jdi do něj! To dáš, to zvládneš, kuro! Chcípni mačeto! Ne! Já úplně vidím, jak už mi mizí to vidění, ne? Úplně už jak se stmívá před vůbec očima. To byla pěkná sviňárna, co? Tohle super hra. Pojdeme. Na to kaši už nemáme čas. Takže jakmile máš žíly, tak by se směl zastřelit, když jsi být hodný. Jdem. Ty jo, protože mám mačeta žíly. Nemám vůbec. Ravene, já bych mu nevěřil. Kámo, už se mu stmívá vidění, já to vidím. Ty jo, nemáte někdo pilulky? Už jde po tobě. Vidí se na nás. Mačeta, ty budeš na kaže. Mačeta už je na kaže. Ten bude ještě víc. Ale já už vidím, jak se mu stmívá vidění, vole, jako chci, jak už jde zabít Ravena, ne? Jak je k němu co nejpůjčí. Nevěřím teďka do zdí. Ale ta holčička je tebou místa. Ty vole, a jo? Jo, piče! Cože? Jaká holčička, ty vole, co to bylo? Holčička mě ještě, ty vole. Hej, bata, já jsem vás přísere. Ravene, ty jsi levej. Já jsem prdej. To byl bata. Jako líbí se mi tahle hra, je to fakt jako zábavný. Akorát jsme moc dlouho mrtví. To je za pohádečku, tak bych bylo lepší, ale jo. Ty vole, pusti! Možná, klipe, hajzle. Ty pičo, ti doprdele, víš, kolik tady je? Já si. Ej, můžeš zabít mačetu, děli, zastřelil ho, oni ho sežerou. Ne, Dobrý. Já mám nápad, zabijeme ry. No, ty vole, mimino, ty vole, další dítě, černí děti. Cikánský hračky. Zastřel tu děvku, zastřel ho. Ty vole, další. To je školka, ne? Ty vole. Ty vole. Hej, ty tam máš taky dobře zubí. Ty tady mám jak cikány. Ty vole, úplně Raven tady úplně zdráb se těma dětma, nechá ho tam chcípnout a mačeta si tam zatím úplně I dance in the rain. I dance in the rain of blood. Ale čum teda toho Patíka? Ne, asi a furt něco zabijí tou sekirou. Jako Paťas, když se zrovna netrefuješ do nás, tak jsi docela dobrý. Já jsem unavím, ty vole, do prčele. Tak, pojď kolego, já. Ravene, opravdu nejseš nakažený. Ne. Jasně. Protože tam tě ten zombík docela dlouho držel, podle mě. Ten zombík se na mě podívá už jednu metru. Ne. Kámo, tak z téhle rány se půjdu na to. Přijdu. Ravene. Ach jo. Z téhle tvojí rány jsem chytil na to. Ty vole, co? Vlastně počkuš brokovníci, abys někoho zabudil. Mačeto furt s tou sekírkou tam běhá. No, mačeto rovně, teď doprava. Doprava, vole. Já koukám po nábojích, vole. No, tudy běž, tudy šel rej. Ale vidět, že to je jako, že docela umí hrát až na tuhle tu ránu teda. Pojď se, pojď těma dveřma dovnitř, pojď. Lol, Raven ještě žije. Raven 27 HPček, ty ve. Kolik jich mám rád? Ne, asi, pojď. 68.
Co to mě poser? Ty vole, už si hrát. To jak včera, včera jsem ho pohladil motorovku po zádech, ty vole. Já tak včera beru jednoho osobníka, druhého osobníka, a jeho Patrik, já taky vemu ho. Kde jste tady, jo? Hej, znič monitor. Ale si se kilu. No a ono to nejde. Pojď, jdeme, pojď. Jo, a nebo ne? Bude spawn. Jste respawný? Jo. Já už jsem živý. Ty vole. Sebral jsem jí? Jo, já mohl opat to. Já mám kudlu nějakou pochcám. Tam nejdu. Tam je zlej pán. Tak ti přišel za mnou pán. Ale já budu házet dlužně ten nápad. Loli, já hraju? Sorry, já jsem se šel pro víno. Nejzdáli lidi, kde se tady berete. Lopata. Mám lopatu. Mače to nechni. Mače to bacha, je tam jeden zombie. Nechte mě. Já jdu hned. Já jsem si dal do víno. To je vtipný za Brenda, ty vole, chodí v té řece, ty vole. Ne, já něco vyhodil. Tak jo, jsem tu. Kde jste vy? Mám šípy, mám ob vás, mám mačetu. What the fuck, hej. Hej, co je, kdo mě má, co to je, vole. Já chci nějakou zbraň, prosím. Čupte na to, na co to je. Raven je mrtvý. Nejsem. Na co to je. Bože. Co je? Potřebuji zbraň, lidi. Lopata, vole. Jakoukoliv, lopatu, cokoliv, kde je, něco. Jo, sekirku. Chceš na to? Pojďte, pojďte, dělejte. Dej mi něco. Čeche, máme špatnou zprávu. Rukláni, poslední. On za mnou stál? Bacha, tamhle je! Vole! Já jdu! Ty vole! Ty bude taková cikánská zérovka, vole. Ty vole, to bylo těsný, kolik mám... Jaký jsem oranžový, nebo co? Ty vole, ty jste jim meričkem uhol, opravdu hodně. Jsi mě mal jen trefil. Hele, já jdu asi špatně, co? Ty vole, ty tady nevěděli, ty vole. Já jsem šel někam úplně do řití. Svítím ti na ně, můžeš je zabíjet. Ale počkej, nabral jsem si policii, ozbraně. Patriku, támhle je máš. Nijá. Ale, jsi tady nahoru na ten žebřík. Ne. Patrik si tady kill. Jste vás našel, čau. Čau, Edru. Nahoru jsem já mrtvej. Já vím, já jsem Ravena viděl umřít. Taky beru sekiru. Když tamhle to je o ten žebřík. Ty vole, tam jsou zombíci, vole. Střílej. Kreju tě. Ale ten je jiný, bavu. Já vím, je to jedno. Aspoň, že nemám tak dlouhý dům. Teď jdu já. Ne, budu. Aha, tady je ještě jeden. Vedle. Ještě jedno. Kurva, tě. Ne, tak nepřesná. Andre, uhni. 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 Headshot. Já krvácím, co to jsou. Já jenom žebřík, ty vole, ty uhni, jak se na něj leze? Ty vole, uhni, uhni, kuro. Ty vole, bacha, je tady s tebou. Zapte je, buzeranty. Já to nedám. Andrew, nejseš na hru proměněný, že ne? Ale já nemám do ničeho náboje. Uhni, tady leží na zemi před tebou. Tak do nich střílej! Střílej do mě! Kdo mě střelil? Au! Jsem tu! Já krvácím, idioti! Na, já mám pilulky. Zombík! Fuck, hlavně, že na něj svítím. Andrew je mrtvej. Trošku, že tam mezi za půl očí, jak bude na koncert. Ne, já si jdu na kudy, řekni mi kudy. Já tě na něj budu svítit, ty je zabíjej.
Já si jste se taky hodili. No já si říkám, budu svítit ty zombie. Hele, on tady někdo je. A mám si štěstí. Já sleduju. Baka to mít za tebou! Ne, ne! On se přeměnil a neřekl co, vole. Kdo? Dobře. To byl Andrew? Lidi, má někdo obvaz, já tak krvácím docela slušně. Nemám, já jsem tuhej do píči. Já taky. Ahoj. Jo, dobrý, absolutně hoši nevím kam mám jít, takže rakuji. Já nevím kam mám jít. To je vychovatelka, no. Jak vychovatelka, paní vychovatelka. A nebudu se dívat na nějaký takový dobrý, že mám tak. Koukej, lidi, tady jsou nějaký rychlí zombíci. Nebo ti přesně řeknu, kam půjde, hoku. Do pekla. Tam. Lidi, pomoc! Ne! Kriplové! Ty vole, lidi říkají... Pamac! Pamac! Ale... Dev tebe, já jdu omylem. Na to seru. Hele, krvácí, jajda, umře. Jaj? Zvadí k, to se vyhýluješ. Dělej k. Já vím, co dělá k. Ale hovně, jsi nevíš nic. Dám si prášky na krvácení. Ty vole. Ale můžete už to... Hele. Raven, nechceš je zabít? Utež vodně, on se promění. Ne, jdi doplně s ním, ne, doplně s ním. Řekni, až umřeš, vole. Už teď umře, každou chvilkou, protože už... Pojď, vole, pojď sem. Ty cigáre, ty starý. Jo, dělejte do sebe. Kretej. Nech mě, Patriku, já si chci říct, že jsem zombík. Já mu pozorám té hypnozy. Pomoc, vole, kamarád. Paťás, neprodlužuj to. No jo, k. Bych to dál ještě. Tak budeš dál, já to zase nestavil někde kousek dál. Však jo, vole. No tak tudy, tohle jsem proděravěl, tuhle tu cestu, dělej. Dolů, ne nahoru, dolů, tady, to jsem proděravěl, tady doprava. No, tam jsem chcípnul já, tam máš moji mrtvolu někde. No, vidíš, tamhle ležím jako baletka. To jsem... No tak promiň, ale když tady byly dva běhací sviňáci. Zabil si aspoň. Ne. Ten druhý mě restal. Co? A kde je ten druhý? Děcko. Ty vole. A chcípneš. Chcípneš na dítě. Lol, on se skrčil či tam. Takový doče. Tak rychle skrčí, jo, to je děkujá. Jak své, ne? Vypadni odsaď! A kuro tam v rohu leží jako baletka. Hej, ta sekerka je OP, yeah. Ty vole, ta sekerka je... Lol. Dělej mačeta, utíkej! Už nemám koho zabíjet, ty vole, tady je tvoje kvartě. Voda infikuje lidi, tak bacha na to. Čup toho prcka. Ne, nestoupej do té vody, dítě to infikuje. Já se snažím zabít to dítě, debil. Jdi své. Držu. Tak ale dělej. Já už chcem žít. Nevím, palepo, pravo, dopředu. Budu pravo. Já, ty vole, voda ta svině najednou vylezla nahoru. Já se koukám, kudy máš jít, ale ty vole. Doprava. Lidi, vidíte co to, co je v podzemí? Já se dívám na Paťase, jak chcípne. Ne, ale kámo, v podzemí je úplně úžasný, jakoby miniatura města. A jo, hej. Vidíš to? Jasný. Prostě pod mapou je miniatura města. A kde seš, Paťas? A kde? Zatím tady jdu zombíky, vole. Já vím, že je to... A, je to. Jseš mrtvej. Můžeme pokračovat aspoň jednu ještě teda. Vole, on zabil si to 16 zombíků. Dělá jenom Sekiro. Jo, jenom Sekiro. Já 24. Ach jo. Já 5, vole. Pojď tam, vole. Andrew, teďka neumírej, jasný?
To ti řekl. Hele, Andrewe, nikomu to neříkej, ale my dva budeme tým a všechny postřílíme. Já to vidím tak, že já budu mít všechny střelky zbraně. Nechcete jít hrát. Je, tak poslední hru a pak jdem na lolko. Jo, jo. Nebo pokud... Je nás moc na lolko, no, takže nejspíš stejně se budeme muset rozdělit. Dáme 4v4, vole. Ne, žádný takový. Vole, nás je 8. No právě. Já ještě furt nahrávám, tohle bude na YouTube. Dobrá práce. Hele, Mačeto, víš, že budeš slavný na YouTube. 138 zombíků jenom Sekiro a mám tě furt na to, ne, na kameře. Pane bože, ty to fakt natáčíš, jo. Promiň, Andrew. Já to střihnu, neboj. Ty seš gay. Tak to ne. A za to, Rivne, střihnu, jak někdy říkáš sem, a pak to slovo, co jsi řekl teď, vole. A dám to jako remix. Ne, dělám se čili. Pojď, jsi do prčí, spadlo mi to? Ne, nespadlo. Já, ty umři, vole, umři, Rivne. Já nemůžu chodit, já už můžu chodit. Já čekám, jestli mi to... Co to je za pistoli, what the fuck? To krumpáč! Lopata! Počkej, to, ještě ne, to jsme ještě nezačali hrát, že ne? Ne, jenom můžeme sbírat... Sedm to mě, dělej! Ještě! Pustě! Neste! Zorujte, pojďte si pro mě! Takže kolik nás hraje teďka? Teď? Pět? Dva, ne, opět! Jenom tři, protože dva to nespawne. O, sakra! Hele, někdo tu je. Andrew! Jo, do piči, já jsem se lek! Ahoj, kurov, vole. Čau. Radši všem neřeknu, že mám pohled. Vole, tam je nějaký dětský kojíček a v tom nějaká venkovnice. Do piče tady to nějaký... Ej, Mačeto, já vím, že s tebou přežiju, takže budeme chodit spolu, jo? Ne, nechci kladivo. Ej, pičo, jsi mi šlohnul všechny zbraně. Potřebuji nějakou střelnou, to, Mačeto. Pojď najít nějakou střelnou zbraně. Pojď mi nějakou sekiru nebo něco, co máš. Protože já neboj, mi za chvíli dojde náboj a budu to sekat tou sekerkou. No jasně, ale já nemám jenom ruce. Mače to nejspíš, já vůbec nevím kam nalej. Okay. Jo, tudy. Tak jdem na ně, vole. Tak když, máš taky kladivo? Ne, z toho buzeranta. Já si jdu něco najít. Jau, proč to střelilo do zdi, vole, what the fuck? Ty vole. Ne, nevím, ale to bouchlo, dostím, dneska to kladivo je taky OP. Kladivo je OP, no. Oh. Ty vole, já se netrefil! Pomoc! Ježiš, ty vole. Zabiju, protože máš žíly. Nemám žíly. Ne. Fakt ne. Tentokrát to řeknu, slibuju. A když máš žíly, můžeš si dát pilulky a to tě vyléčí. Máš je to, dávaj mi nějakou zbraň. Nemám, mám jen kladivo. Fuj, ty vole, Rybne, ty máš silný zbraně, to já nemám. Ale něco jsem vzal nějakou sejtyrku. Dobro, tam nám hey, já bych jako prosil nějakou zbraňku, už já mám furt jenom ruce, vole. Hej, jo. Tak to chcípni. Chcípneš oh, jako pes. Hej, kámo, mám kladivko a nějaký prkno. Tři prkna. Ty vole, na co tři prkna? A kudy teda teď? Find four boards to get across the... Hej, počkej! Ty máš tři prkna, to potřebuješ ještě jedno. Proč? Tak rád. No, aby jsme splnili úkol, že jo? Musíme se odsaď dostat. Daj mu snaj prkna. Tady bejvávali někde, sebral. Hele, no tam. Beru. Tak pojďte za mnou, já vám ukážu, kde. A náboje. Tady jsou ty prkna, co potřebujeme. Tak pojď! To máš za náboje. Vydržme chvíli. Pojď jen vejme sem pomoct. 45 a ty potřebujeme. Ty máš tebe ten prkno. 45, vyhoď mi je, prosím tě. Jo, vydrž, jen zabiju. Rivne, jsem tady. Ver ty prkna, tady ho jsi tam pod zemnou. Aaaa, pamat, on mě čapnul. Ty moje venčko, vole. Ty seš Rivne. A to mi měl, to jste mi řekli až ty. Rivne, kde seš? Kurva. Sem? A tam, a zase doleva. Doleva? Jo, vidím. Pomoc, jsi tu zombík! Vole, já tu mám grandera, hey! Andrew, vůbec. Co mám udělat, jak to tam mám položit? Já obklíčili zombíci. Jo takhle, aha, to je hustý. Dej to tam, já tam dám další kus. A ještě to poslední. Běžím pro ní, krejte mě.
Ty vole, další rany. Tak jsi dostal. Ne, asi. Vidí? Mám poslední prkno, takže mě krejte. Já jsem říkal, že mě tam obklíčili. Pomoc. Vidí? Kde jsi, vole? Já tady vyhrávám hru a nechci umřít přitom. To prkno. Vždyť já ho potřebuju, že jo? Kuni. Kde? OK. No, pojďte, vidíte, nám to nic. Jdem dovnitř, jdi prý, jdi prý, dobrý, blast through, olive oil. Půjď, já se zapřel venku. Jo, dobrý. Ty vole, to jsou lidi, co už je? Runner! Ty pičo. Hele, filsky. Hele, filsky. Filsky. Hele, filsky. Tak ty jsi tam našel dobrou. Jde někdo Rugerku? Ale to je bunak, pojďte. Patrik má 47 život. Ty vole, to je špatný nápad, kurva! Já za kolik. Ty vole, tam je zombíčku. Andrew 47. Kurva. Ah, Andrew je na tom jak já. Ty vole. Ty už máš 50. Ty vole, ty mě vždycky odstrčíš. Asi jo, zabíjením. Hej, no, cože? Ty vole, nechcete se tady. Ty vole! Dobře. Jste rádi, že se tam vyjde domba. Ideální, ideál, to píčo. Jsme jasnou. Na tak si postřelím. Jo, já jsem unavený, aha. Já musím počkat zase chvíli. Ty vole, ty tolik není ani lidí na světě. Jsi kokot. Hej, docela jsem vyro... Aha, 9 kill mám. Já jdám minus 1. Tak já už umřel a předtím jsem nikoho nezabil. Jako se všechny to buď vysíloval a tady. Jo, já si něco. Ty vole, ty je runner! Ale tady je lékárna, Andrew, pojď si pro ní. Mače to zap to, ty vole! Ty vole, tady je tma, že nevidím, kde co je. Dobrý, zabil jsem ho. Okay. Který kde ten angel neřekl? Já jsem doufal, že přijím, tak mi tě tak bude prát. Andrew! Andrew, ty jsi byl nakažený, že jo? Já nevím, já jsem magnet tady na ty syfly, ty vole. Tak kudy teď? U ní. Musíme najít, vole, vydrž, ježiš, mi máte úplně někam do prdele. Bacha, vy je tam runner, a možná i já. Počkej, vy jste všichni mrtví. Zavři ty věře, Patriku, napravo. Zavři je. Tam jsem šel, a je jich tam hodně. Jo, ale tak co budeme teďka dělat? Ty vole, Brent je hrozně OP. Musíme, jak tam umřel Velikon, yeah, no. Tak tam musíme jít. No tak jdem. Když jsme největší killeři ve hře, vole. No, teďka hraju customku. Pokouším si Brenda. Nelez za mnou. Dobře, tak půjdeme 8v8. A pojď, vole, double kill, pojď Brenda, teda 8v8. Ježiš, já jsem unavenej, aha. Proto jsem mě dopustil nic natáhnout. Aj, jako je jasně, jdeme 8v8. 4v4. Vydrž, musím se vydejkat. Jo, to bylo. Jsem už je asi celé. Vážně, chceš jít první, když máš tak málo životů. Proč ne? U ní. Sice. Ale nelez za mě. Já pak nemám kam utíkat. Jenom pátne to frýhým batře, to co potřebujete, no. Tak to říkám, no. Ty vole, prdce! Už není. Riviera, kid. Kolikrát ti to budu říkat? Je tam ještě jeden prdce. Hele, lékárnička, beru. Tu jsem tam právě měl. Je tam ještě jeden prcek, jo? Full jo, jo, mám 16 nábojů do tý, do pistole. Kurňa, jdu se vylečit, 7 na co. Víš co? Kuro si hrál na hrdinu vysvětří nábo, já skoro si půjdu. No, tak to ne. Kuro, ano, z tebe hrdinu. Ano nebo ne? Co? Ano nebo ne? Konkurs na hrdinu bys nevyhrál. Ano nebo ne? Počkej, kurva, já mám kladivo tady. Ty vole, jdeš první, vole, protože já mám tu málo hápek a ty máš pistolu. Jdeš první, že cítneš. Dej vědět. Kuro, ty jsi prostivej. Ten, ty no. Ten, to je profík, ty jo. Profík. Ty jo, zastřel ten stín. Jo, já jsem se taky říkal. V tomhle jsou ještě nějaký náboje v té zbraň na zemi.
Už to vidíš. Takhle já mám molotov, cože? A když zmáčkneš kolo, tak to uvidíš. Když zmáčkneš kolo, tak si zmáš náboj v komoře. Jaký sleduje, ne? Jaký z toho nadržuje, ne? Metry pište na stůl, ježiš lo. Nožem! Tak to je cool. Ten nož vypadá, že bere docela. Jenom vypadá, ale. Je tam to, co chcem? Super, tak to vem. Use this. A kam to mám dát? K tomu X-ku? Ne, víš co, na tom nápis. Use, na tom use this. Ne, to nepotřebuje. Mám velmi smutnou šávu. Doufám, že tě sejme nějaký zombík ze předu, vole. Jakou zprávu? Ztratila se mi sukně. Oni mi ji zcizili a ona do té doby je nezvěstná a nemůžu ji najít. A co se ti ztratilo? Ono to asi musíš, musíš to odpálit, Arte. A jak? Já, moc vtipný. Kdo zabil toho? Prižubu. Patrik je zombie. Já to vidím! Ne, a on učíká, že jsi na druhou stranu. Ty vole, proč to musel, říct ty krypione? Já jsem věděl, že je nakažený, já jsem se o něj chtěl držet dál. Vole, ty vole, kdyby zdržel hůru, tak je teďka herky mrtvej a nečekám. Vole, mrtvej taky tak, jak tak vidím. Jo, no. Přechod pro chodce? A po chodníku. Vy jste někdy hráli? Do prdele. Ne, Magi! Chytil Maginativu. Maginativu, nebo jak to bylo. Tady není přechod pro chodce! To je na babu, ty se zombíkama. Utíkej! Tudy ne! Zkus to šervený auto, jestli neodjedeš. Tak jo! Přechod pro chodce, to je vždycky dobrý znamení. Ještě jako nic řekl, či najdu v chodce, tyjo. Vy vůbec nejdete po chodníku, krvi! Bože! Hele! To se na to kam má jít, kolik tam je zombíku, ty vole. Popokops, Popokops, koukejte. Popokops. A tady cheers. Bobo. Ty piča! Další pakna v životu dole. Tak jo, já končím. Zmačku káčko, je to je smůla, ty nemáš žádnou zbraň, jo. Jak zombíka. Nechtěl bych. Ale kudu, kudu, zombíka, co se stalo? O, 10 životů. A je to tady, lidi. Jsi to také nejdou, že jo? Jo, jsem. Má 9 životů. Jo. 8. Ale konečně kudu vydržel nejdýl. Ještě stává. Vole, ještě doběhne na výhru. Hrem dál? Jdeme to lolko. No, tak co chcete hrát, tohle nebo lolko? Lolko. Já už pak. Tak je nás pět, jo. Pět, fakt. Dva. Už ještě rejdeme. Já jsem osm, ty debile. Full ammo. Mě to asi odpojilo. Jo, neodpojilo. Kdo se odpojil? Andrew, nechceš na hru nějakou zbraň? Jak se vyhazuje? Gčkem, no, tady máš kalašníkovi. Andrew! Něco vyhoď a vem si to, má to 30 nábojů. Dobrý, já mám brokovnici. Kde jste? Já jsem v pozici, kam vy se dostanete asi po 3 kolech. Fakt? Ty hej, Andrew, kudy? Jseš tu vůbec? Já jsem na začátku. Andrew, my jsme totiž... Andrew! Vole, já jsem na začátku a mám tady jenom kladivu. Musíš, ale... Andrew, vole, kde seš? Andrew, volej, proč tě neslyším? On u mě odpálí molotova, to je kreté. Proto jsem měl mutlý mikrofon, proto jsme neslyšel. A proč jsi měl mutlý mikrofon?
protože přišla matka a něco chtěla. Aha. Musím odpovídat. Doufám, že umřeš rychle. Pomoc, já jsem staklý! Já jsem staklý ve dveří! Tamhle je, já vás vidím. Pojďte mi pomoct. Vládneš to? Jen druhé? To? Vládneš to? Jo. Kde u ti prdě? Kolik vydržíš ty hajzle? Ty vole! Už je pod proudem. Tak, má vemo. Ne, já nebudu mít pentu, ne, proč? Chudák. Já na to píchám. To znám. Ty milý zbraně mi fakt nejdou. Musíš je natáhnout a pustit ve správnou chvíli. Já tady mám ještě vzor, kolik mám. Bakadu na něj. Tedy. Kolik mám životů? Jsem červený, že? Je oranžový. Oba dva jste oranžový. Ty pičo, ale já úplně vidím ty střepy. Kde se plátá? Já si umírám, já umírám. Jajdo, ty umíráš? Já mám obvazy. Ano, hodili by se, děkuju. Ne, nemám. Jsi vyzerán. Já jsem se nestihl otrávit, takže bych vás... Ty vole, já jdu! To nejsem já, vole. To seš ty. Nehrál jsem teda. Triple kill. No, ty nemůžeš být zombie, nemůžeš hrát za zombíka. Kápu, sorry. Mače to, tady jsme, pomoc! Hej, ahoj, vole. Já už mám to tady čistý, vole. To je jistý. No ale kudy se tam máme dostat? C4 po cestě. Tak jo, taky ne. Patriku, zadrtiš všechny ty zombíky a máš mu život. Ale je tady to, palice. Padej! Jsem unavenej. Jen druhé. Vem si tu palici tady, ne? Proč palici? Patriku, nevím jestli to dáš, protože tam se dívali další. To nevadí, o to větší zábava. Víš, kolik už jste mít zabil? Víš, že jsi negr. Všichni jsou... Já jsem negr? Jo, ty jsi negr, proto chcípáš to. Ty jenom mi učil. Zajedeme si na operaci, krýte se za negry. Mače, to kde seš? Tady ta palice je dost efektivní. Je tam ještě jedno, jak jsme přišli. Tamhle z těch dveří. Já umírám lidi, třeba zás. Kdo jsem si vydejchal? Tady ano. No, já, tak teď jsem nepoužitelný. Divodě, já nejsem mrtvý, vole, ještě. Ještě. Ho, ušetři trápení a zabho. Hele, jsem přeměnil. Ne, ještě ne. Jak si mám vzít do ruky to, ty obvazy? Klikneš na to levé. Nejde to. Ty vole, to jsou lagy. A na co ti jsou, vole? I'm out of rounds! Oni healujou asi 15 životů. Ne, nehealujou, nemůže použít. Ne. Ale jenom když krvácíš, tak ti jenom když krvácíš, tak healujou. Seberte ty prky. Už jde. Já jsem na kutu, takže mám jiné. Ty svině, Andrew má větší skóre než já. Musím běhnat paťasek. Ty palice jsou prostě OP. Ono všechno je OP, když s tím umíš. Na co vám jsou 4 prdla? To tady mohli přejít. A když stačí 3, ne?
Only three rounds left. Ten žít tady stojí a čeká, až se přemění, ne? Ne, ne, já si nechci přeměnit. Oh, nah. Jak prostě dolejzá, ne? Ty vole, držu mu. Jak to, že ho nemůžu odstrčit víckrát za sebou? Protože jsi unavený po to. Ty žijeme u toho Harplexový. Ne, ne, ježiši, přestaň. Běž, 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 jo. Ne! Kriple! Tady Harpier byl s žilama, no jasně. Já se neprobudím, já neměl žíly. Měl se slušnou. Já taky neměl žíly, ale mě prostě zabili, jo. A pak jsem se... Kecá, vole. No jasně. Zapte ho, bude tam ta. Jo, zapněte cheaty, zapte ho, ať můžeme hrát tohle. Tohle je teda zatím ta nejdebilnější mapa, jakou jsme hráli. Ale už to ukončíme, ne? Jo, hej, jdeme lovko. Okay, no, žijí.